inspirováno historickými událostmi a vzpomínkami sestry Lucie. Rok 1917. Portugalsko se zapojilo do bojů první světové války. Teprve nedávno se stalo republikou, která byla ovlivněna liberálními a osvícenskými hodnotami a proto byla antiklerikálně orientovaná. I když přímo na území Portugalska boje neprobíhaly, přinesla válka prohloubení chudoby a smrt mnoha vojáků i civilistů. Neboj se. Nemusíš mít strach. Kdo jsi? Jsem anděl míru. Anděl Portugalska. Podívej se. Vypadá to, že nechtějí přestat. Měli bychom se modlit. Věřím. A doufám. A miluji Boha. Miluji Boha. Modli se za mír. Fatima. Coimbra 1989. Děkuji. Profesor Nichols? Ano. Vítejte. Prosím, posaďte se. Za okamžik přijde. Děkuji.
Dobré ráno, sestro Lucie. Od Ježíše a neposkvrněného srdce. Ano. Děkuji, že jste si dnes na mě našla čas. Velmi si toho vážím. Bez vás bych svou knihu nikdy nedokončil. Právě jsem dočetla vaše poslední dílo a velmi se mi líbí. Děkuji. I když většinu vašich názorů nezdílím. Přesně to jsem předpokládal. Ve své poslední knize píšete, že všichni vizionáři jsou de facto labilní. Nechtěl jsem vás urazit. Právě naopak. Mne vždy fascinovaly názory, které se nějakým způsobem odlišují od těch mých. Pak máme něco společného. Sestro Lucie, mám na vás tolik otázek. Dovolte, abych začal tou nejzřejmější. Kdyby se vás teď někdo zeptal, jak je možné, že ta výjimečná událost, ke které došlo před tolika lety, se přihodila právě vám, co byste řekla? Protože to bylo nezbytné. Nezbytné? Pro šíření jejího poselství. Tehdy jsem si samozřejmě vůbec nedokázala představit význam toho poselství, natož jeho důsledky. Byla jsem dítě. A vyčítáte si něco? Zdá se, že svět tomu poselství míru dostatečně nenaslouchal. Jenom to mne mrzí. Neučinila jsem dost, abych potěšila matku. Kterou matku? Matku Boží? Eduardo, 22. prapor. Padl. Košta František. 34. prapor. Padl. Fernandoš Domingoš. 34. prapor. Padl. Gomeš Alberto. 7. prapor. Padl. Gonsalves Mario. 7. prapor. Padl. Jusinio Arnoš. 34. prapor. Padl. Lopes Alfredo. 34. prapor. Padl. Martinez Fernando. 22. prapor. Svatá panenko Maria, matko všech matek, prosím, ať ti neřekne jeho jméno. Slibuji, že budu usilovně pracovat pro církev a šířit víru. Celá rodina. Všichni budeme činit pokání. Všem křesťanům půjdeme příkladem. Uděláme to pro Pána Boha. Ale prosím tě, ať se Manuel vrátí domů. Artur, 7. prapor, padl. Rodriguez Luis, 34. prapor, padl. Prosím. Silva José, 34. prapor, padl. Santuše nečetl. Souza August, 22. prapor, nezvěstný.
Večerek, děti. A co ty tady děláš? Říkala jsem mu, ať jde za otcem Ferreirou. Šikovná holka. Tak já už jdu. Oh, nádhera. Díky, mami. Fernando, podívej. Moc hezké, že? Syn, ach, synku. Mami, chlapče můj. Buďme na ně hrdí. Tito mladí muži bojují a hájí čest naší vlasti. Brání také naši republiku a pokrokové myšlenky, které osvobodí naši vlast od feudální minulosti, nevědomosti a náboženských pověr. Všichni musíme následovat příkladu Nuna a Ernešta. Půst vám už skončil, že ano? Připijme si na jejich počest. Joaquine, rundu pro všechny na mě. Hudba! Františku! Lucie, pojď. Proč? Ráno jsem ti to říkala. Musíme se modlit a činit pokání. Vždyť jen tancovala. Slíbili jsme to paní Marii za Manuela. Nemyslím, že se Bůh nebo pana Maria budou zlobit, když mladé děvče tancuje. Slíbila jsem, že učiníme oběť, aby se vrátil. Jo. Františku, pojď tancovat. Doufala jsem, že přijdete. Umírám hlady, ale matka říká, že hlad prospívá duši. Zvlášť teď. Teta se na tebe ještě zlobí? Nic zlého si neudělala. Jenom si tancovala. Ano, to já vím. Jenže matka se bojí o Manuela. A jak to souvisí s tebou? Matka říká, že musím činit pokání, aby se vrátil. Tak pojďte, jdeme. Pomodlíme se tak jako minule. Ave! Maria! Kolik hlasů slyšíš? Já nevím, asi 3. Viděli jste to? Co? To byl blesk. Musíme utíkat, bude pršet. Ale vždyť svítí slunce. Pomozte mi zahnat ovce. Žádné blesky jsem neviděl. Hm.
pojďte. Jdeme domů. Pojďte. Pojďte, honem, pojďte. Pojďte, pojďte, musíme jít domů, pojďte. Tak pojďte, honem, pojďte. Pojďte, tak dělejte. A další blesk. Podívejte. Kdo jsi? Odkud se přišla? S kým jsi to mluvila? Ty ji nevidíš? Ne, nedělej si legraci. Přicházím z nebes. Ty jsi opravdu z nebe? I já půjdu do nebe? Já už ji taky vidím. A co Hyacinta? I ona. A František? Co? I on, ale... Co teď říkala? Řeknu ti to potom. Naše kamarádka Maria Dashnevs? Ta je v nebi. Proč jsi přišla? Co od nás chceš? Musíte sem zase přijít. Každý měsíc, ve stejný čas, následujících 6 měsíců. Každý den se modlete růženec, aby na světě opět zavládl mír a aby válka skončila. Protože svět potřebuje mír. Chtěl bych vědět, co o mě říkala. Říkala to o růženci? Ne. Takže řekla, že se mám častěji modlit růženec? Ona ví všechno, i naše nejosobnější věci. Víš jistě, že se na mě nezlobí? Říkala jsem ti, abys neházel kameny na kluky z Boleiros. Ty si myslíš, že jsem ji neslyšel kvůli tomu? Určitě. Oni mě byli, snažil jsem se utéct. Přestaňte! Takže, co teď uděláme? Říkala, že musíme trpět. Proč? Vlastně jsem to moc nepochopila. Co děláme špatně? Už se těším, až to řeknu mámě. A táta... Nesmíme to nikomu říct. Ale ona řekla, že jsme její poslové. Přišla za námi. Je to naše tajemství. Brát jméno Boží nadarmo je hřích. A stejně tak i lhát. Nech je, ať to vysvětlí. Odpusťte mi. Nechtěla jsem jim to říct. Ale je to pravda, mami.
byla tak krásná. A stejně skutečná jako ty. Byla smutná z toho, že je válka. Ale řekla, že nás velmi miluje. A že se vrátí každý měsíc kolem poledne. Neviděla jsem ji jen já, ale my všichni. Ano, ale já jsem ji neslyšel. Co když říkají pravdu? Pravdu? Jak si můžeš být tak jistá? Před pár dny Lucie řekla, že viděla anděla a raněného Manuela. Teto, je to pravda. Viděli jsme ji. Nevymysleli jsme si to. Řekla, že je Panna Maria? Sestoupila z nebe. Tak řekla to? Ne, ona nám neřekla, kdo je. Možná to byl někdo jiný. Byla to ona. Proč by si Matka Boží ze všech lidí vybrala zrovna tebe? Co je na tobě tak výjimečného? Mario. Jak může být tak samolibá? Antonio, ty to nechápeš. Nejdřív to byl anděl, pak Manuel. A teď Matka Boží. Lže, aby na sebe upozornila. S tím já musí přestat. Já jsem nelhala. Ale možná... Já vlastně nevím. Byla skutečná. Lucie. Lucie! Počkej. Je už pozdě. Měli bychom jít. Ach, dobře. Je to moje chyba. Neměla jsem jim číst o zjevení Panny Marie pastýřům v Lasaletě. Dobrou noc. Dobrou noc. Hyacinta, počkej. Dobrou noc. Františku, Hyacinto. Hyacinta, která je mladší než já, byla mnohem odvážnější. Prosím, odpusť mi. Bála jsem se. Moc ráda bych tě znovu viděla. Lucie, je vše v pořádku? Věříš jim? Já nevím. Nikdy nám nelhali. Oče, moc vám děkuju, že jste mi dal vědět. Lucie mi všechno řekla. Odpusťte, otče. Nevím, co se Lucii stalo. Vždycky měla bujnou fantazii, ale tentokrát zašla příliš daleko. Už jsem ti řekla, že lhaní je smrtelný hřích. Je to proti Bohu. Řekni pravdu a pros o odpuštění. Není to lež. Viděli jsme ji. A řekla nám, že se uvidíme znovu. Kdy už s tím přestaneš? Promiňte. Předpokládejme tedy na chvíli, že to, co tvrdíš, je pravda. Jak si můžeš být tak jistá, že to byla Panna Maria? Prostě to vím. Víš, Lucie, je docela možné, že tě někdo oklamal. Nebo hůř? Mohl to být ďábel. Ten občas rád pokouší mladé duše, jako je ta tvá. Často se maskuje někdy, dokonce za něco útěšného. Skrývá tak svoje zlo. Díky, otče. Okamžik. Bude lepší, když dětem nedovolíte, aby se na to místo vrátili. Vážně myslíte, že se jí zjevil ďábel?
I kdyby to byl jen výplod její fantazie, kdyby se to rozkřiklo s ohledem na dnešní dobu, bylo by to nebezpečné. Mnozí vnímají zle cokoliv, co souvisí s náboženstvím. Děkuji, otče. Pojď, už jdeme domů. Jsi to ty? Pojď se. Vás Marie, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami. Nikdy jste nepřemýšlela o tom, jak to, že těm, kteří mají vidění, se božstva vždy objevují ve shodě s tradiční ikonografií kultury, ve které se zjevují? Platí to jak ve vašem případě, tak v téměř všech dalších náboženských zjeveních. Nezdá se vám to zvláštní? Ne. Pokud se řídím vaší logikou, existuje víc božstev. Je to snad podvědomí, které tlumočí touhu člověka, aby se mu zjevil obraz takový, jaký odpovídá právě jeho kultuře? Vy to nazýváte podvědomím. Já tomu říkám Bůh. Dobrotivý Bůh, který se ve své nekonečné moudrosti zjevuje v takové podobě, jakou očekáváme, aby nám tímto způsobem pomohl lépe porozumět. Takže vy věříte tomu, že to Bůh zvolil nesprávnou pozici zjevení stigmat na lidských dlaních a že to nebylo způsobeno vlivem tradiční ikonografie na obrazech nebo sochách? Protože, jak víme, v dobách Kristových Římané přibíjeli lidi na kříž přes zápěstí. Nikoliv přes dlaně. Profesore, mohu vám poskytnout jen svědectví. Nemám odpověď na všechno. Ah!
Už vám to nesu. Tady, prosím. Chtěla byste chleba? Slyšela jste, že se jí zjevila pana Maria? Dobrý den. Dobré ráno, Mario. Dobré ráno, pane. Ahoj. Dobré ráno. Vidím, že letos máte opravdu hodně vlny. Díky bohu. I úroda byla dobrá. Jídlo nám chybět nebude. Spíš díky tomu, že jste s manželem tvrdě pracovali. Vy jste jedním z mála vzdělaných obyvatel této vesnice a dobře vím, jak si vás všichni váží pro vaši pomoc chudým a nemocným. Proto se mi zdají zvěsti, které jsem slyšel o fantazírování vaší dcery přinejmenším zvláštní. Běžte to dokončit, prosím. Mohlo by to poškodit naši vesnici i vaši rodinu. Jsou to jen dětské hry, nic závažného. Budu na ně dávat větší pozor. Máte moje slovo. Pozdravujte, prosím, manžel. Ráda. Takže, pokud si to nebyla ty, ani František, nebo Hyacinta, tak kdo to byl? Ahoj, tati. Otec Ferreira snad? Já nevím. Co se děje? Zeptej se dcery. Tak co se stalo? Na trhu mi starosta řekl, že máme dohlédnout na naši dceru a na ty nesmysly, co vykládá. Jinak můžeme mít problémy. Nic zlého jsme neudělali. Nesmíš se kvůli tomu trápit. Jestli chceš, můžu si s ním promluvit. Už jsem s ním mluvila. Řekla jsem, že to byla dětská hra. Dobrý večer. Dobrý večer. Mario. Hned to bude. Tady. Vezměte si. Bůh vám žehne. Ne, to ne. Děkuju vám, paní. Ale bydlí tady Santušovi. Ano. Přišla jsem za vizionářkou. Tady žádní vizionáři nejsou. Promiňte, řekli nám, že bydlí tady. Tak to vám lhali. Můžu vám nabídnout polévku nebo nocleh, ale musím vás zklamat. Vizionáři tady nejsou. Děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Běž do svého pokoje. Pořád si myslíš, že se nemusíme znepokojovat? 13. června 1917. Lucie, musíme jít. Vidíš, co zprovedla? Všechny jste oklamali. Kéž vám Bůh odpustí. Půjdeme za den. Markuš Albertu, 7. prapor. Padl. Martinš Andru. Prý byla jako živá. Lucie! Lucie! Už je čas. Prosím, modlete se za nás. Prosím, prosím.
Řekněte jí, aby myslela na mého syna. Zeptám se jí. Přimluv se za nás, prosím. Nechte toho! Jsou to jen děti! Pojď, utečeme do lesa. Žajera Serafi. Pojď. Druhý prapor. Nezvěstný. Musíme jít do kostela. Poděkovat blahoslavené paní, že ochránila tvého bratra. Nemůžu jít do kostela. Slíbila jsem paní, že se vrátím. Přestaň se chovat neuctivě ke své matce. A k matce boží. Jdeme. Musím tam jít. Co budeme dělat? Všichni jsou tam. Tam je. Podívej. Jdeme. Už jsou tady. Vizionáři. Bála jsem se, že už nepřijdeš. Prosím, můj syn Diogo, poproste panu Marii, aby ho uzdravila. Můžeš pomoct mé ženě. Poproste jí, aby ho uzdravila. Diogo nemůže chodit. Prosím. To je ona. Zvedněte ji. Ukažte nám. Tamhle je. Já ji nevidím. No je vidím. Já ji taky nevidím. Kde je? To je ona. Dejte ji výš. No tak. Výborně. Moc hodná holka. Tati? Modli se za nás, Vizionářko. Modli se za mě. Otec Ferreira měl pravdu. Právě jsem viděla ďábla. Skrývá se mezi dobrými. Lucie. Musíme se modlit. Velice mne těší, že se se mnou modlíte. I nadále se musíte modlit, růženec. Měli byste se naučit i číst. Je to velmi důležité. Naučíme. Máme se naučit číst. Je tu Diogo se svou matkou. Nemůže chodit. Uzdraví se, pokud začne věřit. Děkuji, matko. Říká, že Bůh Dioga uzdraví. A že se uzdraví, pokud začne věřit. Co to znamená? Můj syn už přece je věřící. Uzdraví se, ale kdy? Počkej, Benedikto. To, matko. Chceme jít do nebe s tebou. František a Hyacinta se ke mně brzy připojí. Ale... Prý půjdeme brzo s ní. Ale ty musíš zůstat.
Pan Ježíš si tě vybral. Ty se staneš poslem víry v neposkvrněné srdce Panny Marie. Proč oni ano a já ne? Jednoho dne, o mnoho let později, se pro tebe vrátím. Ale nikdy tě neopustím. Odešla. Kde je? Odešla, nerozumím. To bylo během okamžiku. Nikde ji nevidím. Já jsem nic nevěděl. Lucie! Lucie! Hyacinto! Počkej, tati. Postav mě. Postav mě na zem. Diogo! Diogo! No, zkus to. Je tu ještě jedna věc. Došlo k uzdravení. Kdo to byl? Mluvil jste s nimi? Ne, je to ještě chlapec. Diogo Lima. To znám. V dětství jsem se přátelil s jeho otcem. Byl ochrnutý a najednou z ničeho nic se dokáže pohybovat, jen pomalu. Považují to za zázrak. Zázrak? Když Diogo Lima spadl z té střechy, to já jsem ho vezl do nemocnice Blairie. Lékaři mi řekli, že bude znovu chodit, pokud bude trpělivý a bude se o to opravdu snažit. Takže ta zjevení, zázraky, vizionáři, to všechno je hloupost. Ale věřím, že tohle lidé chtějí. Nic víc, jen řeči o boží prozřetelnosti. Musíme zabránit šíření té fámy. Jistě, pane. Nebude to snadné. Děkuji, kapitáne. Dobrou noc, paní Adelino. Pane starosto? Kolik škody asi můžou nadělat tři děti? Víc, než si myslíš. Jsou asi tak staří jako Viktor a Republika. Umíš si představit naše děti, jak vedou spolu? Nebezpečné je to, co představují. Daleko víc než zbraně. Co je nebezpečného na setkání s panou Marií? Je to krásné. A je úžasné, že se to stalo tady. Ty a já jsme tak odlišní. A přece jsme spolu. Že? Ano, jistě, ale s námi to nesouvisí. Mí protivníci tu báchorku použijí proti mně. Nebudu přece riskovat své postavení, své ideály. Všechno, co jsem vybudoval, kvůli výmyslům tří dětí a nějaké hloupé pověře. Nějaké hloupé pověře? Takže ty jsi vzal hloupou pověrčivou ženu? To jsem neřekl, jen to, že nešlo o žádný zázrak nebo zjevení. Řekněme, že to nebyla Panna Marie, kdo uzdravil Dioga. Ale pokud našel sílu chodit právě dnes a na tomto konkrétním místě, pak to bylo jen díky jeho víře. Hm.
Mami? Ano? Chci se naučit číst a psát. No, konečně. Tolikrát jsem ti říkala, jak je to důležité. Ta paní to taky říkala. No, jistě. Když to říká ta paní... Přišla jsem o syna, Matka Boží mu nepomohla. Nechala ho tam umřít, jako psa, daleko od domova. I když jsem se modlila ve dne v noci, já už ti nevěřím. Nevěřím vůbec ničemu. Radši běž pryč. Pojď se mnou, pojď. Radši běž domů a přestaň šířit lži. Měla byste se stydět, že máte takovou dceru. Vy, která pořád mluvíte o víře a oddanosti. Jestli je blázen, radši ji zavřete do kláštera. Vidíš, co se stane, když si tak vymýšlíš. Přiznej se teď přede všemi a uděláme tomu konec. Je to pravda, mami. Viděla jsem tu paní. Já nejsem blázen. To chce odvahu vybíjet si hněv na dítěti. Ty děti přece nemáš. A ty vaše jsou jen mazánci, kteří si žijí v bezpečí domova. Nemůžu vás nenávidět, protože by to byl hřích. Jako otec miloval mne, tak já jsem miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li moje přikázání, zůstanete v mé lásce, jako jsem já zachovával přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Potom Ježíš řekl, to jsem k vám mluvil, aby moje radost byla ve vás a aby se vaše radost naplnila. To je mé přikázání. Milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku. Na co čekáš? Manueli! Pojď sem. Kdo za své přátele položí svůj život. Nechci se vrátit na frontu. Rád bych zůstal. Zapomeň na ní, prosím. Už nikdy se tam nevracej. Ale to já nemůžu. Otec Ferreira má pravdu. Ona je ďáblova dcera. To není pravda.
Nechci umřít. Prosím tě, už za ní nechoď. A všechno bude jako dřív. Manueli, pojď! Můžeš spát? Ne. Já taky ne. Tati. Ty mi věříš? Nevím. Vím jen, že tě nikdy neopustím. Myslela jsem, že je to tak nádherná věc. Ano, je to nádherné. Tak proč mám pocit, že všem jenom ubližuju? Občas můžou takové výjimečné dary přinést trápení. Lidé můžou žárlit. Jiní to nedokážou pochopit. Vypadněte! Vypadněte! Vypadněte, to je moje pole! Máme usadit. Přišli jsme kvůli paně. Všichni jsme přišli zdaleka. To snad ne. Vy jste to zničili. To je naše úroda. To je... Je mi to líto. Po zjevení zase odejdeme. Požehnej, pane, nám. Požehnej, pane, nám. I těmto darům, které díky tvé štědrosti budeme požívat. I těmto darům, které díky tvé štědrosti budeme požívat. Skrze Krista našeho Pána. Skrze Krista našeho Pána. Bohu díky, amen. Bohu díky, amen. Amen. Nalej mi víno. Otec má starosti a je to tvoje vina. V zimě nebudeme mít dost jídla. Přestaň. Nech toho. Jeste. Včera na trhu jsem potkala Doňu Kláro. Posloucháš mě? Ano.
Pomůžeš mi, prosím? Říkala, že hledá někoho, kdo by jí pomohl s domácností. A vyptávala se na Karolínu. Ne. Gomézovi jsou dobří lidé. Myslíš, že mně se líbí představa, že naši dceru pošleme za prací? Nechtěl jsem to. Mám pocit, že ztrácíme všechno, co milujeme. A co jsme doteď vybudovali. Cítím se zbytečný. Abys tam šla. Nepůjdu. Prosím. Nechci, aby jiní lidé trpěli. Dělám to pro hříšníky. Jak jsi chtěla? Kde jsi? Kde jsi? Tak kde jsi? Ale jak jste to vy, František a Hyacinta, mohli všechno vydržet? Bylo vám sotva 10. A co mne zaráží ještě víc, je poselství, kterým vás pana pověřila. Poselství utrpení a pokání. Proč si ze všech lidí vybrala právě vás, děti? Jenom v jediném okamžiku jsem to nedokázala pochopit. Ale my jsme byli ochotni podstoupit to všechno. Vím, že pro někoho, kdo není věřící, je to těžko pochopitelné. Já vám rozumím. Nevinnost poslů činí tu zprávu ještě posvátnější a věrohodnější. Ale za jakou cenu? Vážně je to, co váš Bůh chce? Je to v rozporu s veškerou logikou žádat po malých dětech, 7, 8 a 10 letech, aby trpěli a podstupovali oběti, jako jste museli vy tři? Můžete mi říci, že i Ježíš se obětoval, ale udělal to pro svou víru, své myšlenky. A byl to dospělý muž. Víra se rodí na hranici běžného lidského chápání. Právě tam by mělo začít vědecké hledání pravdy. Ale pak, co je to víra, pokud to není hledání pravdy? Nevysvětlitelné pravdy, která přináší iracionální naději. Třináctého července 1917. Tady pro tebe příliš teplo. Ne, je mi dobře. Zdravím, pane starosto. Jsme připraveni. Můžu dát rozkaz, aby to vyčistil. Nemá to význam, je tu příliš mnoho lidí.
Oni mluví, ale nikdo tam nestojí. A nikdo mi to nevěří. Můžu tě poprosit o zázrak, aby uvěřili, že se nám zjevuješ? Vydržte, zanedlouho učiní zázrak, který uvidíte vy všichni, abyste uvěřili, že je to pravda. Tak proč ho neudělá hned? Má pravdu. Protože je to lež. Žádné zjevení neexistuje. Musíte se často modlit. A velmi trpět. Obětovat se za hříšníky. Ale neubližujte si těmi provazy. A opakujte tuto modlitbu. O Ježíši. O Ježíši. O Ježíši. Nabízím ti toto. Nabízím ti toto. Nabízím ti toto. Výměnou za tvou lásku. Výměnou za tvou lásku. Výměnou za tvou lásku. Za obrácení hříšníků. Za obrácení hříšníků. A za odčinění hříchů proti neposkvrněnému srdci Mariinu. A za odčinění hříchů proti neposkvrněnému srdci Mariinu. Dostávají ubohé duše hříšníků. Nepřestaneme-li urážet Boha, vypukne válka horší, než je tato. Stane, pokud se hříšníci neobrátí. Nikomu nesmíš říct, co jsi viděla, dokud ti neřeknu. Řekni tátovi, co se stalo. Paní mi řekla, že o tom nemám mluvit. Řekla, že se musíme modlit a kát se za naše hříchy. Musíme se modlit. Má pravdu. Říká, že musíme poprosit za odpuštění našich hříchů.
Jak už jsem vám řekl, před knězem nemůžete mít tajemství. Otec Ferreira má pravdu. Je to muž boží. Říkala jsem jí to, ale je to zbytečné. Okamžitě odejděte! Toto je dům míru, odveďte prosím své stráže! Varoval jsem vás, je to nelegální. Ať všichni opustí kostel, musí se vrátit tam, odkud přišli. Běžte! Přestaňte, prosím, přestaňte! Násilí není zapotřebí, odejdu se všemi věřícími! Ať je vyvede ten kněz. Arture, přestaň. Jak tohle můžeš dělat? Vždyť je to absurdní. Dělám to pro vás. Chcete, aby si lidé povídali o knězi, který se nechal obelhat výmysly dětí? Toto není víra, ale pověry a oba to víme. Ne, takže ty to vyřešíš tím, že vyženeš všechny věřící, kteří se přišli vyspovídat a zavřeš kostel. Tvoje matka sem často chodívala a brala tě sebou. Matka byla negramotná, na neštěstí pro vás já ne, jsem jiný. Poznání vyžaduje toleranci. Dokud se neobnoví pořádek, kostel bude zavřený. Nechal si zavřít kostel. To se tu ještě nestalo. Adelino, dost. Tohle se tě netýká. Ale ano, týká. Přečti si to. Je to z Lisabonu. Žádají vysvětlení a nařizují, abych obnovil pořádek. Není to pro mě snadné, Adelino. Prosím, zkus to pochopit. A nedělej mi to ještě těžší, jako třeba dnes. Takže pana Maria vám odhalila nějaká tajemství. A zřejmě vám také řekla, že ta tajemství nesmíte nikomu prozradit, dokonce ani svému biskupovi. Ano, excelence. Ale myslel jsem, že ty ji neslyšíš. Je to tak? Řekli jsme mu to. Říkáme mu všechno, co nám pana poví. Ale já teď nemluvím s tebou. Takže ty říkáš, že ji neslyšíš proto, že ses dostatečně nemodlil růženec. To já nevím. Takže pana Maria vám nevysvětlila, proč si ze všech lidí, kterým se mohla zjevit, vybrala chlapce, který se dost nemodlí. Jak dlouho potrvá tohle mučení? Otče, už 2 hodiny se ptá na to stejné. Tak, Františku, tak dlouho, jak je to? Monsignor uzná za potřebné. Jacinto, řekni mi pravdu. Ať je pravda jakákoliv, uvědomte si, že za to nebude platit jen tato farnost, ale církev v celém Portugalsku. Děvče, podívejte se. Prosím, modli se. Jdu za strýcem Anastasiem. Je velice nemocný, modli se za něj. Modli se za něj, paní Marie. Modlíme se za mého syna, prosím. Já tě prosím. Za mého, Jure. Slyšíte prosím. Mě? Modlete se, prosím. Přimluv se za něj. Prosím. Lucie. Prosím. Zamečte už. Syna. Vrátíme se domů. Prosím. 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 Frajere, Eduardo, 19. prapor. Padl. Filip, Paulo, 19. prapor. Dobré ráno. Dobré ráno. Gašpar Christian. Naposledy jsem slyšela o svém nejstarším. Před 2 měsíci. Gavinu Eduardo, 19. prapor. Padl. Rodriguez José, 11. prapor. Mami, je ti dobře? Ano. Saleš
Františku, 11. prapor padl. Santuš, Manuel. 4. prapor nezvěstný. To je vše. Pokaždé, když čtu jméno jednoho z našich chlapců, kteří přišli o život při obraně ideálů naší republiky, cítím hluboký obdiv, ale také obrovskou bolest. Mami, prosím. Ale dnes se vás ptám. Mami. Pokud se Panna Maria skutečně zjevila ve Fatimě, tak proč neochránila tyto ubohé mladé muže a neušetřila jejich rodiny té hrozné bolesti? Řekl, že je nezvěstný, ne mrtvý. Paní nám pomůže. Přestaň o ní mluvit, mé přítomnosti! Ale je to pravda, mami! Za hříšníky. Přestaň si ze mě utahovat! Slyšíš mě? Nedělej si ze mě žerty! Jestli se Manuel nevrátí, bude to tvoje vina! Prodám stádo. Už nemusíš chodit do Covadiria. Chápu to dobře, že už si nejsi tak jistá tím, co jsi říkala. Ano je. Řekni mu to. Nech jí mluvit. Jacinto, pšt. Slyšela jsi svoji matku. Řekni, co musíš.
Jenom kvůli tobě zavřeli zdejší kostel. Dokážeš pochopit, jak vážná je to věc? Jediné, co teď musíš říct, je, všechno jsem si vymyslela a všechno bude v pořádku. Já už nevím. Prosím. Tak? Lucie, nemusí tě už trápit to, co jsi mi řekla včera. Občas se ztrácíme, ale potřebuji slyšet, co cítíš ve svém nitru. Oznámím to v kůrii. Vaše chování je skutečně směšné. Excelence! Excelence! Můžeme se s vámi pomodlit? Požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Marie, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Nezapochybovala jste někdy o tom, co jste viděla? Ani jednou vás nenapadlo, ani někdy později, že vaše představivost mohla být oklamána nebo ovlivněna okolnostmi té doby? Válka, hlad, samota. Nedostatek pozornosti. Proč bych měla? Panna Maria se zjevila, aby nás před těmito okolnostmi ochránila. Zjevila se, aby vás ochránila před matkou? Hyacinta prý byla z vás nejmističtěji založená. Ano, to byla. Možná proto, že byla mladší, bylo jí jen 7. Možná proto, že jste byla starší a chtěla vás překonat. Ne, ona taková byla. Měla ten dar. Viděl jste její tělo poté, co ji exhumovali? Ano, viděl. Bylo zcela nedotknuté. A vy si pochopitelně myslíte, že to byla jenom náhoda? Ne, je to jinak. Je to neuvěřitelné a nevysvětlitelné, ale nevysvětlitelné ještě nemusí být nadpřirozené. Občas jsme jen něčím omezení. Máte snad omezenou schopnost chápat náhodné a nevysvětlitelné okolnosti? Promiňte. Občas vás musím popíchnout, jinak bych nedělala svou práci dobře. Jakou? Pomáhat mi s knihou nebo mě obrátit na víru? Čiňte, co vám káže pana Maria. 13. srpna 1917. Modlete se růženec. Růžence! Růžence! 6 centů! Přejete si růženec Panny Marie? Kde jsou vizionáři? Je téměř poledne. Nevím, paní. Děkuji. Růžence! Růžence Panny Marie! Jdeme za našimi dětmi. Rozkazy přijímáme jen od kapitána. Nebo starosty. Starosta nás oklamal. Řekl, že je bude vyslýchat v domě otce Ferreiry. Nejsou tam a on je tady. Prosím, pusťte tam aspoň ne. Ne. Musíte nás pustit. Chceme mluvit se starostou. To je vyloučené. Chci vidět naše děti. Ne! Nikam nepůjdete! Je tam moje dítě! Uklidněte se, prosím! Pusťte mě dovnitř! Dost! Okamžitě odejděte!
No tak najeste se. Nebojte se. Tak, proč to děláte? Protože mám hlad? To nemyslím. Kdy vás poprvé napadlo, že vidíte tu paní? Čí to byl nápad? Tvoje matka velmi miluje Manuela. Jediného syna. Vím, že to byl bystrý chlapec a pěkný. Matka myslela jen na to, aby se vrátil. A ty, jako kdybys ani neexistovala. A teď je Manuel mrtvý. A matka obvinuje tebe, zlobí se na tebe. To musí velmi bolet, že ano? No, ano. Ano, já přece dokážu pochopit, jaké to asi je. Toužit. Zoufale si přát něčí lásku. Takže jednoho dne se cítila velmi osamělá a nešťastná a tak si představila jinou matku. A bratranci a sestřenici si řekla, že je to jen hra, ale malá Hyacinta, která tě obdivuje a věří ti, si myslí, že je to skutečné. Viděla jsem ji. Ale teď, když všem řekneš, že to byla jen hra, víš, že budou zklamaní a rozzlobení a ty nevíš, jak tu hru zastavit, že? Nechci nikoho klamat. Je mi líto, že ji nevidíte. Děkuji vám, že jste přijel tak rychle. Zdravotní úřad mi vysvětlil naléhavost věci. Názor lékaře je velmi důležitý. Pomůže nám to celé vyřešit. Zdravás, Maria, milosti plná. Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami. A požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná. Pojďte, zavedu vás k dětem. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami. Žádal jsem tě o jedinou věc, aby tě neviděli s těmi lidmi. Pusť ty děti. Nech je jít. Adelino, vyšetřuje je psychiatr. Neboj se, vím, co dělám. Běž domů. Opravdu to všechno děláš jen kvůli tlaku z Lisabonu? Měla by se zbát o naše děti. A teď mě nechej dělat moji práci. Odpověz mi. Pusť ty děti, Arture. Všechno má své meze. Přesně tak. Takže prosím, běž domů a ať už tě s těmi lidmi nikdy nevidím. A ty mě nenuť, abych si musela vybrat. Starosto?
Chce vás vidět doktor. Přiveďte ho, prosím. A vy provoďte mou ženu, už odchází. Ano, pane. A co s nimi? Co máme dělat? Nechte je. Nakonec je to jistě omrzí. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Je mi líto. Podrobně jsem s nimi hovořil, ale neobjevil jsem žádné patologické změny, fyzické ani psychické, které by mohly být důvodem k nucené hospitalizaci. Ale mohl byste mi dát nějaký nástroj k prokázání jejich nečestnosti a celý ten výmysl se i hned zhroutí. Můžu vám dát jedině kopii zprávy, kterou jsem připravil pro úřady v Lisabonu. Děkuji, doktore. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Tam jsou. Mami! Lucie! Lucie! Tati! Františku! Chlapečku! Jsi v pořádku? Jsem. Děkuji. Děkuji. Mám tě moc ráda. Naschledanou. Děkuji, doktore. Je velmi slabá. Na okamžik, prosím. Dejte jí něco k jídlu a dohlédněte na to, aby odpočívala. Vyzkoušejte napařování. Počkejte, prosím, pane doktore. Oh. Děkuju. Naschledanou. Díky, pane doktore. Teď, když to potřebujeme, kde je ta tvoje paní? Přestaň s tím. Nech ji na pokoji. Přestaňte. Chci vás mít tady u sebe. Všechny. I tebe, Lucie. Lucie, pojď. Bůh mě požehnal. Chce si mě vzít za Manuelem. To by stačilo, Mario. Prosím, přestaň s těmi nesmysly. Doktor neříkal, že umíráš. Lucie. Thank you.
Lucie. Lucie. Myslím, že už bychom měli jít. Jsem si jistý, že maminka se už cítí líp. Otče, přišel jsem, protože mám dobré zprávy. To je od Manuela. On žije. On žije. Ten dopis psal vojenský kaplan. Píše, že Manuel je raněný, ale že to není vážné. Díky Bohu za to. Děkujeme. Lucie, Manuel žije. Jo, Manuel žije. Manuel žije. On žije. Je naživu. Zdá se, že vaše modlitby byly vyslyšeny. Matka mi vždycky říkala, že lidi nedokážu přesvědčit. Nikdy bych si nepomyslela, že je možné přesvědčit vás. Kdepak, nebuďte si tak jistá. Doufám, že naše setkání bude pro vaši knihu přínosné. Nejenom to. Profesore Nicholsi, je tu váš taxík. Děkuji, hned přijdu. Díky, sestro. Pokud si dobře pamatuji, velmi kontroverzní bylo, když pana Maria předpověděla, že válka skončí v den zázraku. Velmi ráda bych vám připomněla. 13. října 1917. Centu. Růžence! Růžence! Kupte si růžence! Šest růžence! Centu. Požehnané přímo vizionáři! Dělej, nabízej! Růžence! Díky, že jste přišel, pan. Přišel jsem o něco? Ne, zatím se nic nedělo. Jen déšť a modlící se lidé. Asi byste nechtěl, abych zmeškal příležitost napsat o možném zázraku. Ne. V Lisabonu se o ničem jiném nemluví. Tady jsou. To je zázrak. Co se stalo? Pršet. Co se to stalo? Vidím slunce. To je slunce. Vidíte, to už neprší. Déšť odešel. To je zázrak. Na jsou pryč. Stal se zázrak. Vidíte to? Slunce. Už neprší. Už neprší. Vyšlo slunce. Zdravím vás, děti moje. Děkuji, že jste ke mně přišli. Prosím tě, můžeš nám říct, kdo jsi? Ti lidé to chtějí vědět. Už je tady. S
jsem královna posvátného ružence. Povedu je za svým synem. Cestou pokoje a lásky. Říká, že je královna posvátného růžence. Oh. Růžence, teď za 10 centů. Povede nás za svým synem, cestou pokoje a lásky. Nesmí urážet našeho pána. Hříchy lidí ho nesmírně bolestivě urážejí. Musíte se modlit. Modlete se, růženec, každý den. A nesmíte urážet pána. Hříchy lidí ho nesmírně bolestivě urážejí. Válka už brzy skončí. A naši vojáci se vrátí ke svým rodinám. Podívejte se. Obrovský dav lidí hltá každé slovo, které vysloví to ulhané, tvrdohlavé a nevzdělané děvče. Někteří lidé nedospějí k víře nikdy. Ani když stanou před tváří Boží. Podívejte se. Slunce! Vidíte to? Panenko Marie! Páni, podívejte. Podívejte. To je krásné. Děkujeme. Běž. Lucie, Bůh ti žehne. Zažili jsme zázrak. Měli bychom jít. Thank you.
existují pouze dvě cesty, jak žít svůj život. Buď svědomím, že nic není zázrak, nebo svědomím, že všechno je zázrak. Albert Einstein. 13. října 1917 se stalo asi 70 tisíc lidí, věřících i nevěřících, svědky výjimečného jevu, zvaného sluneční zázrak. Existuje velké množství svědectví, která popisují tento zážitek stejným způsobem. Hyacinta i František se stali oběťmi epidemie španělské chřipky, která vypukla roku 1918 a usmrtila miliony lidí po celé Evropě. Roku 1921 se konala první mše svatá v kapličce, která byla z podnětu lidí postavena na místě zjevení. Stala se centrem jednoho z nejvýznamnějších mariánských poutních míst na světě. Roku 1917 se přesvědčený republikán Artur de Oliveira Santos stal správcem obce Ourém. Roku 1928 se Lucia de Jesus zasvětila řeholnímu životu. Roku 1948 vstoupila do karmelitánského kláštera svaté Terezy v Coimbře, kde roku 2005 zemřela ve věku 97 let. Proces jejího svatořečení byl zahájen roku 2008. 13. května 2017 u příležitosti stého výročí zjevení byli Hyacinta a František prohlášeni papežem Františkem za svaté. V českém znění účinkovali Stella Herfortová, Jana Musilová, Milan Němec, Petra Šimberová, David Kaloč, Vladimír Hauser, Ondřej Sagher, Silva Talpová, Jana Čtvrtecká, Ladislav Běhůnek, Petr Dočkal, Kateřina Mendlová-Horáčková, Tereza Grossmanová, Katarína Mikulová, Tomáš Sagher, Eva Jelínková, Milan Horský, Evelína Kaločová, Jiří Daniel a další. Překlad a úprava Irena Halová. Slovenský překlad Alexandra Lederleitnerová. Odborná spolupráce Josef Kováčik, Oldřich Chocholáč. Šéf dramaturg Martina Lišková. Zvuk Michal Zatloukal. Produkce Petr Čížek, Karolína Zbořilová. Šéf producent Branislav Mitka. Režie Aleš Zbořil. Pro Joy Group a Fox Media Group vyrobila brněnská soukromá televize v roce 2021. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. I raise my voice to sing glory.